Plné brejličky. Takhle. Dobrý, Tome. Máš! Jak to, že jsi na mě? Co tě tady plivlo? A ještě si chytnu dědu. Děda, ty jsi tady vyjel jak bobek. To letěl, že jo? Teda to byl pokrtí, že jo? Pozdrav Marka. Co? Pozdrav Marka. Ahoj, Marku. 130. Já, tahle dárna. Hele, ale já nechci být zase tady, jo. Jo, neboj, bude táta. Tak já půjdu klidně. Ne, já jsem...
A jenom jako ze schodu, pojď. A na nohy. Thank you.
Ty, ja trochę zniknął, gdyby coś.